V rámci dnešních jednohubek se podíváme do Německa. Konkrétně se podíváme na skutku zajímavý a pozoruhodný soubor. Bude se jednat o knížici pohřeb z Hochdorfu. Jedná se o nesmírně bohatý hrob, který se nacházel původně pod mohylou. Zajímavé je to, že původně mohyla měla mít výšku kolem 6 až 8 metrů. Bohužel, kvůli různým nepříliš příznivým podmínkám, její výška se zredukovala až na 1 metr. Výzkum probíhal v roce 1977, byla odhalena poměrně rozměrná hrobová komora. Až na to, že samotná konstrukce pohřební komory se nám nezachovala, ale v samotném hrobě se našel poměrně bohatý soubor milodarů. Zajímavé je to, že se jednalo o muže, pohřeb muže kolem 40 let, a který byl poměrně vysoký. Měl výšku kolem 187 cm, což je na pravěk nebo na pravěký kontext poměrně neobvyklá záležitost. A hrob můžeme datovat do druhé poloviny 6. století před naším letopočtem, kolem roku, nebo se obecně datuje do roku 530 před naším letopočtem. Co všechno se v knížecím hrobě v Hochdorfu se našlo? Primárně můžeme mluvit o nesmírně bohatém souboru zlatých šperků. A zároveň se našly i jantarové korály, což je poměrně typický soubor milodáru pro knížecí hroby z pozdní doby halštatské. A ráda bych upozornila na výjimečný nález výrazního a až skoro robustního nákrčníku, jak to můžeme vidět na dokumentační fotografii. Zároveň se našly i zlaté náramky nebo nápašníky. Bez pochyby jedním z nejzajímavějších nálezů, až skoro unikátní nález, můžeme považovat bronzové lehátko. Nic takového z dalších halštatských hrobů neznáme. Pomineme-li ten fakt, že máme bronzový nábytek z pravěku, zároveň toto lehátko bylo zdobeno rytinama. Jak můžeme vidět, poměrně jednoduché rytiny, ale které pravděpodobně zobrazují pohřbeného nebo i jisté božstvo na čtyřkolejním vozu. Poměrně za zajímavý nález můžeme považovat i bronzový kotel, který můžeme vidět v levém rohu této prezentace. A kotel nejenom, že je zajímavě zdobený, ale měl pojmout až 40 litrů tekutiny, což je poměrně zajímavá záležitost. Ta pohřební hostina musela být docela opulentní. A protože máme moderní archeologické metody, tak díky chemickým analýzám se prokázaly stopy medoviny, teda stopy medu. A můžeme předpokládat, že se opravdu jednalo o alkoholický nápoj. No, protože pohřební hostina vyžaduje i nádoby, a nejenom ten kotel, tak se našlo několik rohů. Konkrétně 8 rohů, které byly zdobené zlatem. Největší roh měl pojmout 5,5 litru tekutiny, což je poměrně dost. A dalším poměrně zajímavým nálezem, který můžeme spojit s tím hrobem, jsou boty. Teda to, co nám z bot zbylo, protože původní boty byly pravděpodobně buď z textilu, nebo byly kožené, ale byly bohatě zdobené zlatem, jak to můžeme taky vidět v této prezentaci. Ty boty jsou poměrně zajímavé, nejenom z hlediska toho, že jsou luxusní, ale zároveň je to etruská moda. Něco, co se dostává i do střední nebo západní Evropy z Itálie. Jsou to krásné botičky s výraznou špičatou špičkou. Tyto boty hlavně můžeme spatřit na etruských freskách, ale zároveň se našly cestu i do mody našich halštatských velmožů. Podobní botičky pravděpodobně se nosily i u nás ve středních Čechách, jak to dokládají některé nálezy. Když pomineme šperky, bronzové nádoby, tak dalším unikátním nálezem je soubor textilu. Jedná se, já tomu většinou říkám, o katalog textilu z doby halštatské. Zde můžeme nalézt komplexní přehled textilních technik z pozdního Halštatu. Co pro nás může být zajímavé, že zároveň máme doklad i první doklad matrace a polštáře v této hrobce. Můžeme představit tuhle hrobku, že byla celá potážena různýma textilníma
ne fragmentem, ale celýma plátnama, z kterých se nám dochovaly bohužel fragmenty. Ovšem i na základě těchto těch textilních fragmentů, které byly vkorodované do bronzových nebo jiných železných nálezů, tak můžeme zrekonstruovat bohatství textilního repertoáru tehdejších řemeslníků. Ráda bych zdůraznila krásné příklady karetkových pasů nebo karetkových lemů, které můžeme vidět zde, spatřit na rekonstrukcích. Jak je vidět, ty karetky jsou bohatě zdobené, byly barevné. Ráda bych podotkla, že Hallstatt nebo celkově pravěk nebyl jenom šedivej, nezajímavej, že lidi nosili, jak to často vidíme v různých filmech, že nosili kožešiny. Nikoliv, pravěk byl barevný. Na základě chemických analýz víme, že se používaly přírodní barviva, které barvily látky na modrou, na žlutou, na červenou. Dokonce v rámci chemického průzkumu textilu z Hohdorfu víme, že se užíval červec kermesový, což je poměrně vzácná záležitost. Jedná se o import ze Středomoří. Díky tomu barvě můžeme dosáhnout výrazných barev, které jenom díky tomu pigmentu můžeme obarvit látku na červenou až fialový odstíny, které byly poměrně žádané tehdejšíma elitama. Když ještě se podíváme na rekonstrukce těch karetkových opasků nebo pásů, tak můžete vidět, že to je poměrně složitá technika. Nejprácnější opasek nebo spíše tkanice, která měla zdobit kus látky, můžeme předpokládat, jestli se jednalo o plášť nebo jenom o přikrývku, tak měla být tkána až na 115 destičkách. Ten, kdo zkoušel tkát s karetkama, tak ví, že je problém tkát až i na 10 karetkách. Tohle je opravdový majstrštyk z starší doby železné. Zajímavé je to, že kolegové z Německa se pokoušeli o rekonstrukci tyhle tkanice a můžete vidět poměrně úspěšný výsledek jejich práce. A mimo tuto honosnou karetku, tak v hrobce se našly i jiné fragmenty textilu. Ať už se jedná o tenčí nebo jednodušší karetky, ale zároveň i o různorodé látky. Látky byly tkány v různých vazbách a pravděpodobně byly nějakým způsobem vzorované už během samotného tkání. Ráda bych podotkla, že i když to je poměrně stručný popis nálezu z Hohdorfu, že v skutku se jedná o jedinečný nález i v kontextu doby halštatské. Můžeme vidět, že sebereprezentace elit není jenom zlato nebo jiné drahé kovy, ale zároveň i textilní produkce, která byla nesmírně hodnotná v tehdejší společnosti.